Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u dalšího replaye ze hry World of Tanks, tentokrát se čtyřkovým stíhačem tanků německé linie s názvem Hetzer. Tenhle tank nemusím nějak dlouhosáhle představovat, případně kdybyste se chtěli podívat na recenzi, tak naleznete odkaz v popisku tohoto videa. Jinak nebuďte překvapení, že jsem v podstatě začal v nějaké třetí minutě téhle bitvy, protože vlastně celou dobu jsem jel na té malinovce tady na ten kopec. Takže nic skutečně zajímavého, stav 4-4, o nic jste v podstatě nepřišli. Hetzer, vybaven houfnicí v mém případě, myslím si, že to je jediná rozumná a řekněme jediná možnost, jak z tohohle tanku dostat to, co je na něm, jak někteří říkají OP. To je samozřejmě otázka, no ale když je takhle čihe ze strany za 295, to samozřejmě dává zapravdu právě těm, kteří tenhle ten stroj opravdu označují jako ten, který je silnější, než by měl na čtvrtém týru být. On opravdu na tom čtvrtém týru tu konkurenci hledá velmi těžko. Spíše než konkurenční tanky jsou pro něj hrozbou mapy, jako je právě malinovka. Jenže když máte trošku slušnou posádku, podívejte se, na jakou vzdálenost jsem tam konkurenčního Hetzera dodělal. Tady Alekto, no tak v pohybu, tam samozřejmě to už jako je zcela jiná písnička. Mimochodem tu houfnici mám tady vybavenou pouze vlastně náboji pro ty účely, pro které je houfnice stvořená, to znamená hečka nebo explozivní munici. Nemám tady ani žádnou prémiovou munici, zkrátka tenhle ten stroj ani nepotřebuje. A když jste v matchmakingu, jako je tento, kdy v podstatě jsou tady jenom čtyřky, což tedy není úplně obvyklé, ale na obou stranách jenom čtyřky, to je 40, uvidíme, jak si s ním poradím. Už byl tedy rozstřílen, ale myslím si, že tu T40 bych já dal na ránu. Zatímco ona vybavená houfnici by mě paradoxně na ránu nedala, byť T40 skvělý stroj, jak s tou rychlopalkou, tak s houfnicí. Hetzer není žádný rychlík, konec konců, kdybych bitvu nepřetočil do nějaké té třetí minuty. Viděli byste, jak mi trvalo tím terénem vlastně projet až na ten kopec. Ale vynahrazuje to jeho pancíř, byť ano, nemusíme se bavit o tom, že vás cokoliv prostřelí, ale na té konkurenci těch čtyřech trojek to může znamenat vlastně ten rozdíl, protože třeba taková T40 prakticky nic neodrazí a to je v podstatě přímý konkurent Hetzera, zatímco vás rozhodně nerozhodí, to je dobré spojení, žádná rychlopalka typu PZ1C a další, ale i jiné tanky, možná to ještě bude k vidění. A tak máte zase o starost méně. Nemáte tedy otočnou věž, ale to na tomhletom týru ani nelze očekávat, kromě snad M8A1. Nicméně ta mobilita je pořád solidní a ten gun je jednoduše skvělý. Když se navíc naučíte, teď mi tedy buguje trošičku zaměřovač, když se naučíte s tou houfnicí správně předměřovat, a jakože musíte hodně předměřovat, když chcete trefit pohyblivý cíl, tak můžete být úspěšní právě i v takovýchto případech. Jinak, když se v podstatě nastavíte nepříteli čelem, tak může se stát přesně tohle. Vidíte, Štuk 3B se svým zajímavým gunem mě dingnul a já jeho za 260, za prostě plný počet a šel ze hry. To je něco, co prostě tenhle stroj, nebudu říkat jenom dělo, tenhle stroj zkrátka umí. PZ4D, nevím, co si skutečně myslí, ani mě netrefil. Vidíte, že vlastně ta houfnice nemá vůbec problém trefovat cíle vzdálenější, nepohyblivé, ano, to je pravda. A MiG-40, tady tahle ta kačena, která je velmi solidně opancéřovaná na to, že jde o tier 4. Lehký tank. Už po mě střílí Hčka, ano. Ale já chci válečníka, takže tady Hetzera, který asi pravděpodobně neuspěje, ano.
nakonec ještě tedy jsem si mohl dodělat za 89, nechal jsem jej vystřelit, ať v podstatě mi předpřipraví. Takže válečník je doma, tak by to s Hecerem mělo být. Vy nemůžete odcházet s tímhle strojem z bojiště s tím, že jste nedali žádný damage, nebo dokonce, nebo ne dokonce, ale nebo třeba málo poškození. Vy prostě jste tam od toho, abyste v takovém matchmakingu vládli té mapě, téměř jakékoliv mapě a rozdávali to poškození. Schválně, co ukáže tabulka. Takže tedy tabulka k takovému rychlému malinobraní v podání Hecera. Tankista, hrdina, válečník, velká ráže, to je prostě přesně výsledek, jakého byste měli relativně často v takovémto matchmakingu dosahovat. 1145 damage, 6 killů, 984 expu, vidíte, že jsem oparník před ostatními a také otázka, kdybych nenastřílil to, co jsem nastřílil, jak by ten tým dopadl. No, dovolím si tvrdit, že by mohl nastat ještě velký problém ohledně výhry. Třetí tabulka, vyděláno pěkně, prostě na čtyřku. Výstřelu 13, přímých zásahů a průstřelu 8, není až tak podstatné. Důležité je také ještě připomenout, že Hecer má málo nábojů v té houfnici. A tak opravdu jsou někdy bitvy třeba na Prochorovce, kde si nemůžete moc dovolit si vyskakovat a střílet na nějakou delší vzdálenost. Takže na počet nábojů opravdu pozor. Na takové Prochorovce by vám to mohlo dělat problémy, například když jste v šestkové bitce. Spoustě tanků budete ubírat za 90, 80, 100, opravdu za málo. A těch nepřátel, které byste mohli trefit, je tam opravdu hodně. Spoustu střel nemusíte trefit, přece jenom tam je to opravdu na ty velké vzdálenosti. No a může se stát, že vám ta munice dojde. Tady zrovna u Hecera skutečně ano. Každopádně tohle to bylo malinobraní v podání Hecera. Myslím, že ukázal své možnosti, že se nebojí ani takovýhle map a hlavně, když sednete do takového stroje ve čtyřkovém matchmakingu, tak v podstatě máte velkou zodpovědnost za výsledek té bitky. To si musíte uvědomit, že když vy nic nezahrajete se strojem, jako je Hecer, tak pak váš tým se může dostat opravdu do vážných problémů. Dobrá, tak to by bylo všechno. Já doufám, že se vám tenhle ten krátký, rychlý, svižný replay líbil. Pokud ano, budu rád, když dáte like, případně odběr, nebo budete tento replay sdílet a já se budu těšit u dalších replayů, recenzí, návodů a dalšího zvodka. Mějte se.